Dneska je pátek a zítra bude sobota a já jedu na koncert Sazy. A já se prostě porojíždím na Sazu. Potom, mohla bych si dát tam nějaký Navko, třeba Foxy, X, Mango. A narazím na tohle. Nevím, jestli to je francouzština, ale to nevím. Já si nerozumím o nějaký blbosti. Ale tohle už je moc. Tady vidíte tady memečka, já jsem tady se dívala na memečka, co by dělala nějaký blbosti. Jak tady vidíte, že tady prostě... kde to je? Jo, tady. Je. Vidíte ten rozdíl? No. Tady dělám, že chodí, protože mě hrozně baví dýšat a mám chodzení. Ale ne, on tam prostě, ta blbka, prostě neudělá žádný Foxyho blbosti nebo něco takového, že Mango bude opravena nebo něco takového, ale hned musí toto. Třeba tohle můžu udělat, já nevím. Já nevím, co vždycky dělá. Jenže pro mě toho ten výraz je vtipný, hlavně toliko. Nekecám, co to neudělám. A někdy si fakt... Fuj, jsem se toho lekla. Tohle. Jo, už jsem to viděla a už. Napiš mi do komentářů, kdo je lepší, buď já, nebo ta blbka. Která tam mluvila. Maria! Co tohle je? Neudělá tam vlasy, nic, má tam jenom kuličku, prostě ten tvar. Jak se to říká, já jsem to zapomněla, kruhu, když já nemám geometrii lidi. A jestli prostě, jestli to prostě jenom dělat tohle, tak jako já se z toho picnu, protože to blbý, hnusný a ne. Prostě je to hnusný. Debilo, do prčele. Tady mám jeho, vážně jeden problém. Protože Mangle je trochu tlustší tlustší tuškou namalovaná. A Chica a její ucho trochu je tam to tenký a ta ruka, která já nevím, kam míří nebo co to tam je, asi to přerostlo z prdele. Tak prostě jsou tenkou tuškou. Pochopíte to? To nemůžeš udělat, jako že jí zastihla. A toto, jak tam to, už ještě do prdele. Sorry, žvíkal žvíkačku, takže... Ne, nebo to snapil. A prostě, jakože, radši a potom odejde, to vůbec není, to není lehký, ty vole. What the fuck? Chudák Springtrap. Jestli ho jakože vyslovuju špatně, tak se jak si vážně hodně omlouvám.
ale tohle fakt už je moc. To jsem udělala předtím. A nikdo nepochopil, jak to udělat. Abych jako se přiznala, aspoň se trošičku zlepšila, abych nebyla tak jako hoza. A prostě říkáte, ale ty jsi hrozně rozhodlá, prostě ty jenom podnižuješ malé děti, které umí kreslit. Tak vám říkám, že toto umí trochu o něco, ale fakt asi tak o 5% se zlepšila. Ale Číku vážně nezlepšila. To vážně nezlepšila. OK, tak tohle jako má být roztomilý, jo. Tohle má být roztomilý. To má být jako co? Plešatý teletabík. Vím, jako, že slendý tabík, jak mu říkám vždycky slendý tabík. Proč mají další uši než Foxy's Mango a toto? Počkat, teďka vážně to nechápu. Freddy má Foxy a má někoho jinýho, what the fuck? Tak. Ok, už se na nic už nechci koukat a už je to jedna minuta. Takže pokud se vám tohle video líbilo, pokud jo, zanech like, odběr a